Ještě, že to tady nikdo nepije. Dětka se nám klubou na svět pomalu. Já teď nevím, jestli mám jít do zoologický, podívej se, mám jít na parku. Dvakrát prostě. Točení. Ty jo, boxer nějaký to. To tohle tu poklad, Tady je jen kousíček mezi nebem a zemí. Jen se vysmívej. Já se nevysmívám, kdo se vysmívám. Já taky tvrdím, že mám tyhle ty... Divný schopnosti. Jo, to bych ráda věděla, jaký jsi. Já nevím, třeba je byl zájem tady v okolí, tak mohu naučit kouřit na furt. To se mi hodilo. Jo? To potřebuješ. Nic. Potřebuju jenom vesmírnou energii a tyhle pazoury tady na pořád. Nic. Cítíš něco?